Já jsem se zjišťovala, kolik vás tady je. Nikdo mi to přesně nedokázal říct. Takže s dovolením si udělám takový malý sociologický průzkum. Jsou tady ženy? Vy se i hlásíte, to je hezký. Tady máte dobré učitele. Jsou tady muži? Takový menší fotbalový hřiště, tak ještě jednou, jo, si to zkusíme. Jsou tady muži? To už bylo lepší, ale prosím vás, jsou tady děti? Nemusíte se bát děti. Jsou tady děti? Jste takový ještě malinký. Máte rádi hokej? Máte rádi fotbal? Proto vám to tady asi tak jde. Já bych potřebovala jednoho z vás, kdo má rád hokej. Ale může, prosím vás, tady se hlásí sám. Vy se schováváte. Může, vy jste žena, víte to. Může mezi 12 a vy se hlásíte, to je vždycky trošku podezřelý, jo? Takže vás ne. Může mezi 12 a 100 lety. Někdo, no. Vy jste takovej zvláštní pán, pojďte za mnou. No vy, neotáčíte se, vy. Dejte někomu tu flašku. To je vaše asi slečna. Pojďte za mnou, pane Energy. Vyskočíte nahoru. Jo. Jste nejste atlet. Jste atlet. Nejste atlet. Ahoj. Jak se jmenujete? Fanda. Fanda? Nebo Panda? Fanda. Fanda. Tak, Liberče, toto je Fanda. Fando, kolik ti je? Můžu ti tykat? 22. 22, tak to ti snad můžu tykat. Jak se máš? Dobrý. A odkud jsi přišel? Přijel. Kamenský Šenov. Je to daleko? U České Lípy, Nový Bor, no. A kolik vás tu je z Kamenského Šenova? Je tu někdo ještě? Jedna. Ta vaše slečna asi jenom. Počítal jsem tak 50 minimálně. Fakt, a to jste přijeli autobusem jedním? Já autem. Pan. Ostatní autobusem, no já autem. A to jste nikoho nevzal do toho auta se? Jo, přítelkyni. Pando, mám takovou otázku. Sportuješ? Teď už ne, ale dřív jsem hrál fotbal. Teď už jsi starý moc. Ne, není čas. A tak počkej, tak hraješ třeba hokej trošku? Vůbec. Hraješ rugby? Vůbec. Šachy? Vůbec. Člověče, nezlob se? Občas. A tancuješ? Taky občas. Tak dneska budeš pořádně. Určitě se budu snažit. Fando! Ty se mi líbíš. Já tě naučím dva kroky. Jo. Znáš seriál Přátelé? Vůbec na to nekoukám, ne? Tak prosím tě, tam je takový chlapík, jmenuje se Ross. A ten vždycky, když chce zapůsobit na ženy, tak začne tancovat robota. Jo? A ten robot je asi takhle. No ty na mě koukáš, tak teď ty. Můžeš, můžeš dát, ano. Tak a můžeš, no, tak, je, výborně, výborně. Tak to je robot. A druhý krok, když se potopíš pod vodu, tak uděláš. Slyší mě teď Liberec, mám jiný mikrofon, slyšíte mě dobře? Jo, výborně. Petro, poprosím tě. Fando, takže, tahle písnička je hodně dlouhá. Je hodně taneční. A ve prostřed budeš mít solo, ale to uvidíš. Jmenuje se Tenkej led a já tě tímto vyzývám k tanci. Okay, let's
Ještě něco mám. Sice hokej nehraješ,